Na třetím místě Filip Srnský. Jo, Filip Srnský. Druhý Flosman. A vítězem je Šejda. Protekce. Ježíš, že jste si... A mám už to? Když tě mučíme, ale není lepší mávat na trati, když tady dělá tady kašpara lidem. Jděte k sobě! Pozor. Dobrý. Filip Srnský, druhý místo. Flosman, první místo.